slavnostnímu zápisu vašich dětí do paměti knihy města Svitavy. Milí hosté, tak jako v přírodě, tak i v životě člověka se naplňuje čas a dozrává život. I ve vašem životě přišel tento čas. Přivedli jste na svět děťátko pro radost svou i nás všech. Jste dnes bohatí radostí i pocitem štěstí. Nad vašimi příštími dny září nové světlo a váš život získal nový smysl. Narozením dítěte byl obohacen váš společný život. Na vašich rukou spočívá dítě. Bezbraná bytost vychtivá život. Nejdražší lidský klenot. Od svého zrození je svěřeno rodičovské lásce a péči a jeho další růst bude záviset především na vás. Vychovávat nového člověka je nesmírně těžký a zodpovědný úkol. A je zapotřebí k němu důslednosti a vytrvalosti. Nezapomeňte, že vaše dítě bude potřebovat vždy a ve všem vaši lásku, ochranu, trpělivost a péči. Vy oba budete svému dítěti vždycky vzorem, protože bude opakovat vaše slova a napodobovat vaše činy. Bude se vyvíjet pod vlivem vaší výchovy, veřejné prostředí vašeho domova. Snažte se proto na své dítě působit tak, aby se všechny dobré vlastnosti vás obou uplatnily i jeho vlastní. Buďte mu oporou, hráci i učiteli. Vaší pomoci si bude vážit po celý život. Buďte shovívaví k jeho problému v době dospívání a snažte se jej z něj moudře vyvést. Cesta, po které povedete vaše dítě, je dlouhá, a budou na ní místa prohřátá úzkostí, štěstím, ale někdy i bolestí. Čerpejte z těch sluní, abyste se snadněji mohli přenést přes nezdary a potíže, které život přináší. Všichni společně si přejeme, aby se poctivou, čestnou a láskyplnou výchovou rozvinuli ve vašem dítěti pravé hodnoty života. Odměnou vám bude to, že vaše dítě nikdy nezapomene na svůj domov, ani na lásku, kterou jste mu dali. Nezapomene na laskavá slova maminky a na pevnou, ale pomocnou maminka. Nechci vám ovšem jen připomínat vaše povinnosti. Chci vám především blahopřát k narození vašeho děťátka a přeji vám i jemu hodně zdraví, štěstí a slunné pohody. Ať se vám splní
splní všechna vaše přání, všechny tužby a ať vám dítě roste do krásy a síly pro radost vám rodičů, vašich blízkých i nás všech. Všichni vám přejeme tu nejhezčí odměnu za ušlechtilé a mnohdy nelehké rodičovské poslání, lásku vašeho dítěte, jeho úctu a vděčnost. Vážení rodiče, milí hosté, přišli jste dnes mezi nás, abychom naše děťátka přivítali do života jako nové občany našeho města. Součástí obřadu je zápis do pamětní knihy, tady s prodikacím podpisem. Prosím, abychom se tady rodiče pana Kovánka. Že s některými z vás se zde opět sejdeme.
Sem. Tomi, nejeby s ním, rozpozaná. Jiří. Počkej, Tak, chci si tě uchutit.